Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Podzim začíná v hostinném Drakiádou. Ta, kterou tu pořadatel spolek Hostinné žije už po osmé zorganizoval, není jen o pouštění draků. Dnes pořádáme už po několikátý Drakiádu, je to podzimní akce, je to akce spolku Hostinné žije. Jdeme na kopec Hliňák, kde se snažíme pokořit rekord pouštění dráčku. Dneska nám teda počasí úplně nepřeje, je chladněji, ale vítr fouká. Vždycky pod Hliňákem máme start, kde děti dostanou dráčka a jdou na kopec, kde plní úkoly a dráčka vlastně budou zdobit, budou mu zdobit ocas, takže budou získávat u těch úkolů fáborky. Pak tam máme úkoly, které jsou udělané zábavnou formou sportovní, různé přeskakování, skákání, obíhání, aby jim to uteklo a byli včas nahoře. Rekord 78 draků překonán nebyl. Letos se totiž počítání před příchodem deště nestihlo. Přesto se však tradiční podzimní akce v našem městě povedla. Každý rok na začátku října se sklípek pod Obry v Hostinném promění ve vinařský ráj. Probíhají tu totiž slavnosti vína. Letos jste mohli ochutnat burčák a vína z Velkých Pavlovic. Představili se tu vinařství Mikulice a Krejčík. Představujeme tady vína loňského, většinou loňského ročníku 2021. Máme zde burčák vlastně čerstvý, takže lidi rádi přijdou si určitě vybrat a je to i s ochutnávkou, takže degustace, večer je připravena, i zábava nějaká k tomu. Takže těším se, že lidi přijdou a počasí nám teda moc nepřeje, ale to už si nevybereme. No. Motorkáři se 1. října na náměstí v Hostinném loučili s letošní sezónou. Krkonošské zavírání Šoupátek mělo letos 70-kilometrovou trasu, končící tradičně v kempu Pecka u Nové Paky. Doufám, že jste si letošní sezonu tak nějak užili, když to počasí bylo takový nevyspytatelný. Asi jste čekali, že to bude zahajovat někdo jiný, náš rejďáček, ale ten je doma, to skolil covid, ten doma leží. Mám vás moc pozdravovat. Doufám, že jste taky všechno užili v pořádku, že jste zdraví, živí, motorky v cajku, že to jezdilo. Tak, co se týče trasy, tak vám řekně vrátí Jiříčku, kudy se pojede. Jo, tak ahoj, rodino. Všichni svorně za nejčím volem jsem já. Trasa povede. Ty jsi náš otec nebo náš bratr? Já jsem naše pro všechno. No, když jak rodinu rozumíš, taky se ptá. Tak, tak pojedeme. Vášterku, Hunčice, Branou, Horní Branou, přes Kozinec, Jelenice, Martinice, Studenec, Paka. Nebo Paka, Pecka.